hlavně v rámci Evropy. Jinak další druhé místo v mistrovství Evropy je taky její. To znamená, že nám zdárně odstartoval. Budu zatím žádné velké hodiny. Kterém jsme mluvili a který tak trošku dělá postižení pro vás. Piráti, protože se nám tam Yeah.
Thank you.
tankový sprech určitě zrychlit oproti té první závodní jízdě. Martin Šimánek startuje.